dávku a až teď se hosté dostali k tomu, že rozehráli, no ale také ukázali pěknou akci a první gól je tady. První branka tohoto zápasu je k vidění už a domácí se ujímají vedení. Další závar, no a kotouč, který prolétl okolo branky. No tak a tato rána. Teď je to rozjezd akce a pozor, tady velká příležitost. Ale rozhodně tento zápas má co nabídnout a třeba teď samostatný nájezd na branku hostí. Rozhodně nechtějí nechat zastavit. Je tu nájezd před branku a další gól, který přidávají domácí. A rozhodně si uklidňují situaci v tuto chvíli. A ještě mohou ukázat domácím, že také oni ho mohou střílet. No tak teď to nebyl zrovna nejlepší okamžik. No a hned zápětí další pár zákroků. Ale rozhodně se nedá říct, že by se nudil muž brance. No a teď už přichází to, co se dalo čekat. Tedy gól číslo 3 v podání Zlína. Zlín si dnes jasně jde za vítězstvím. A teď rána, která nakonec končí gólem. Ještě ohrozil branku Zlína, ale nebylo mu přáno. Wow, Pavel Jekel a jeho další zákrok. Rozběhla poslední minuta druhé třetiny. Si hledají prostor na střelu, ta přichází, ale rezolutní ne. Gólu při této příležitosti řekl Pavel Jekel. Na nějaký pořádný závar před jednou nebo druhou brankou. A ten přichází právě teď a radují se hosté. Tentokrát z toho Zlín nijak netěží ani závarem před brankou a na druhé straně se dostal přece jenom Chomutov do šance. A teď to bylo hodně zajímavé. A to je zpráva pro domácí, že by se měli ještě pokusit o gól. A teď už se nám rozbíhá časomíra a je tu konec dnešního zápasu, ve kterém domácí začali velmi dobře a nakonec jsme viděli ještě přetahovanou.